Vykašli se na nás. A co ty, Adriano? Co ty chceš udělat? Nerad tě vidím v takovém stavu. Poslední dobou piješ každý den, každou chvíli. Děsí mě, když si pomyslím, že bys mohla třeba onemocnit, že bys tebe mohla být alkoholička. Musíš přestat pít, Adriano, musíš v sobě najít nějakou naději a okamžitě s tím skoncovat. Vždyť můj život už skončil. Skončil, když jsem si vzala Daniela a když jsem se vzdala Pabla. Nezbývá mi nic jiného než peklo. Ne, ne, Adriano, ne, ne. Takhle to nejde. Jdi za Pablem a řekni mu, vysvětli mu to, co se stalo. To je zbytečný. To je úplně zbytečný, hnusím se mu. A jak bych se mu nehnusila, když jsem odporná i sama sobě. Když sama sebe nesnáším. Ne, ne, má milá. Tak to není. Musím najít nějaký způsob, jak zapůsobit na Lauritu. Aby zkusila přesvědčit Eugenie Arteagu, aby se už konečně přestal mstít tvému otci. Jenže, pane bože, když teď je všechno tak strašně složité, když je tvůj otec nemocný. No tak, mami. Víš, už s tím prosím tě přestaň, ano? Zkus nechat Lauritu na pokoji, ona je hodná. Už si díky nám dost vytrpěla, mami. Myslím si, že bys měla přestat se Lauritou zabývat. Jak můžeš něco takového říct? Nebo snad chceš hadrovou panenku, tu žebračku hájit? Ne, já přece nikoho nehájím. Jen mi připadá nelidské, jak se k ní chováš. Mami, nezlob se, ale připadá mi to nelidské. A víš co? Už jsem unavený z téhle hrozné hry, kterou jste rozehráli. Ano, jsem unavený. Víš, co bych chtěl, mami? Abychom žili tak, jako předtím. Bez minulosti. Bez všech těch hrozných a tajemných historek, které naši rodinu obklopují. To táta, mami, to táta zničil veškeré naše štěstí a já ti přísahám, že ho nenávidím, ano! Ty mizero, hlupáku jeden! Jak to prosím tě mluvíš o svém otci? O otci, který s vámi tak hezky zacházel, který vám umožnil žít život, jaký žijete, jaký jste dosud žili. Sama si to řekla. Dosud. Dosud, mami. Protože od této chvíle budeme jistě velmi draze platit za to, že jsme si žili šťastně. Myslím, že si odskáčeme to, jak moc jsme si užívali, co? Hm? A určitě budeme žít v bídě. Jo, a taky jistě budeme na mizině. A kromě toho, budeme mít velký hlad, mami. Hlad, mami. Víš, co to je? Prosím. Počkej, to ještě není všechno. Kromě toho, ještě ostuda. Hrozná ostuda. A to všechno kvůli komu? Kvůli otci. Prosím tě, Sergio. Už mě netrap, pro boha. Nezlob se, ale zasloužíš si to, mami. Jenom se trap. Trap se. Protože za všechno, co se nám teď děje, vděčíme skvělému tatínkovi a jeho neskutečný blbosti. Takže kromě toho, že jsi mizera a velký pitomec, jsi také nevděčník, že? Jak se opovažuješ takhle mluvit o svém otci, jako byste ani nebyli děti Luise Felipa, ale nějací jeho nepřátelé. Řekne mi někdo, co se to pro boha stalo s naší rodinou, vždyť je to, jako by byl tento dům někým prokletý. Musíš se najít sama v sobě. Musí být nějaká naděje. Musíš přece bojovat za to, čemu věříš. Jenže teď je všechno ještě těžší, Alejandro. Nemůžu přece se postavit otci, který leží v posteli, neschopný vstát. A přitom všechno to, co na mě spáchal, je tak obludné. Myslím si, že my dva, Alejandro, ani náznakem netušíme, kdo vůbec je náš otec. Ano. To je možné. Kdyby to byl někdo cizí, tak bychom se k němu chovali jako k obyčejnému zločinci. Zloději nebo podvodníkovi. Ale takhle jsme nuceni mu to odpustit, protože je to náš otec. Ale tak by to být nemělo. Nemělo, protože člověk vždycky soudí ty ostatní hrozně přísně. Ale na svou rodinu se dívá jinak. Ty přeci velmi dobře víš, že jsme si před Bohem všichni rovní, tak proč si pro Boha nemůžeme být rovní i co se týče morálky? Ha?
Odejdi odsud. Odejdi z toho domu, buď svobodný. Tenhle dům je příšerný, je to zřícenina. Odejdi, dřív než na tebe dopadnou jeho trosky. Ano. Ano, Adriano. Udělám to co nejdříve. Alejandro, udělej to kvůli svým dětem. Kvůli těm dětem, které se narodily z vaší lásky. Odejdi. Tenhle dům je úplně pronilý. Natašo, pan děkan mě vůbec neposlouchá. Snažila jsem se s ním mluvit po dobrém nebo po zlém. Hučela jsem do něj horem dolem a nic. Neposlouchá, jediné, co ho zajímá, pomstit se panu Montesinosovi, nic víc. Ano, to je pravda. Nebude lehké ho přesvědčit. Halo? Kdo? Takže vy se teda vůbec nestydíte volat sem po tom, co ten lump váš synáček provedl mé kamarádce, ha? Vy mě budete říkat, že jsem nevychovaná, já? Pro tebe ta harpie odvedle. Paní Montesinosová? Čarodějnice, co má Alejandro za matku. Nech to. Haló? Ano, ano, to jsem já, Laurita. Promiňte, paní Montesinosová, nezlobte se na Natašu. Ona to tak nemyslela, víte, ona... Cože? Je to tak, Laurito. Moje milá, můj drahý manžel. Luis Felipe měl velmi ošklivou mozkovou příhodu. Byla to mrtvice. Víš, je totiž prakticky na polovinu těla ochrnutý. Chtěla jsem kvůli tomu s tebou mluvit. Poprosit tě, jestli bys nepromluvila s děkanem. Můj muž je na tom moc zle. No a já se obracím na tebe, protože vím, že máš dobré srdce. Pro Boha moc tě prosím, Laurito. Pomoz mému muži. Tak dobře. Jak chcete, abych mu pomohla? Co bych měla udělat, paní Montesinosová? Laurito, má milá, promluv si s děkanem. Udělej to, já vím, že on na tebe hodně dá. Prosím tě, moje milovaná. Teď tě potřebuju mnohem víc, než kdy jindy, Laurito. Laurito, Laurito, opravdu moc tě prosím. Pomoz mému muži. Pomoz mu. Uvidíme, co budu moct udělat, paní Montesinosová. Co pak chtěla ta žena? Říkala, že pan Montesinos měl mozkovou příhodu. Že je na tom moc zle. Byla to mrtvice. Zůstal na půl těla úplně ochrnutý. Pane děkane, nemyslíte, že teď je ta chvíle zapomenout už konečně na tu pomstu? Jak mu je? Je mu pořád stejně, paní. Miláčku. Miláčku. Jak je ti, můj drahý? Prosím, prosím tě, otevři aspoň oči. Uklidni se, miláčku. Prosím, uklidni se, ano? Uklidni se, miláčku. Udělal jsem mnoho chyb. A způsobil jsem bolest mnoha lidem. Laurita, a vy všichni, celá má rodina, k ním patříte. A to, co chci udělat, dělám právě proto, že myslím na vás. Můžu dál? Jistě ano, Karino, pojď dál. Alejandro, přišla jsem navštívit otce. To je strašné neštěstí. Ano. Je to velké neštěstí. A vypadá to, že za to můžu já. No, jak můžeš říct něco takového, prosím tě? Tohle se prostě stává, ty za to přece nemůžeš, Alejandro. Je na půl těla ochrnutý, ano, Karino. Představ si to. Otec napůl ochrnutý. No, ale to ještě není přeci vůbec jisté, Alejandro. Tvůj otec je přeci velice silný muž. Možná se to časem zlepší, alespoň ve většině případů to tak je.
Kéž by to tak bylo. Jistě, že bude. Miláčku můj, co pak tady děláš tak sám? Hm? Přemýšlel jsem. A o čem jsi přemýšlel? Že by... třeba o mně? Přemýšlel jsem o všem. No a jsem tam i já. No, ano. Ty jsi tam také. Tak to jsem ráda, že to víme. Když jsem vešla, viděla jsem, že jsi něco psal. Psal jsi dopis? Ano, máš pravdu, psal jsem dopis. A můžu ho vidět? Ne, ještě jsem ho nedokončil. Je to dopis pro mou rodinu. Pro tvou rodinu? A o čem je, jestli to není tajemství? Je to dopis na rozloučenou, ano, Karino. Cože, na rozloučenou? Co pak ty někam odjíždíš? Ne. Neodjíždím, ale odcházím z tohoto domu. Definitivně jsem se rozhodl odejít a zařídit si vlastní život úplně někde jinde. Natašo, viděla jsi ho? Řekla jsem mu, jak moc je na tom ten člověk špatně a že může umřít. Natašo, co řekl? Neřekl vůbec nic, nenul ani brvou, jako bych mluvila, já nevím, třeba o počasí, o ptácích nebo o motýlech, co já vím. Co on vlastně chce, Natašo? Chce, aby ten člověk zemřel? Až sem došla ta jeho mánie pomstit se? Víš, Laurito, promiň mi to, ale nezlob se na mě. To, co se stalo tomu chlapovi, to si nikdo nepřál. Ale také nemůžu říct, že by si to nezasloužil. Vidíš to? No vidíš to, Natašo? Mluvíš stejně jako děkan. A to je to, co on chce. Chce z nás všech udělat netvory. Zahusklé a pomstichtivé, kteří chtějí pořád jen ničit celý svět. Ale ne, prosím tě, nepřeháněj, Laurito. Víš přece, že děkan má dost důvodů, aby tu jejich rodinu nenáviděl. Tak to teda nevím, Natašo. Já nevím vůbec nic, rozumíš? No a ty také nic nevíš, protože Jesus, Carmen, ty a já víme jenom to, co nám řekne pan děkan. A kdo ví, jestli to, co říká, je pravda. Ne, promiň, promiň mi to, ale myslím, Natašo, že jsme udělali velkou chybu, když jsme dovolili, aby nám pomáhal. Laurito, pro boha, jak můžeš takhle mluvit? Jak vůbec můžeš tohle to říct? Co? Po tom, co všechno pro tebe ten člověk udělal. Pro tebe, pro nás i pro tvé děti, Laurito. Protože všechno, co nám dal, protože všechno, co pro nás udělal, nebylo zadarmo. Stálo nás to právo svobodně si sami rozhodovat o našich životech a o nás. Co pak to nevidíš? Ale co? Já v tom nebudu pokračovat. Už toho mám dost. Laurito, prosím tě. Dávej pozor. Dávej pozor na to, co uděláš. Laurito, pro boha, neudělej něco, čeho bys potom někdy v budoucnu litovala. Budu bojovat za svůj vlastní život, za svoje děti, za lásku, kterou cítím k Alejandrovi, ale pouze po svém. S tím málem, co mám. Budu chudá, obyčejná, pokorná. Tak, jak mě poznal Alejandro a jak se také do mě zamiloval. Ano, takhle chci, aby se do mě znovu zamiloval. Protože cítím, že jinak to nemá cenu. Proč? Proč, Jesusi, proč? Řekni mi, proč musí být Luis Felipe Montesinos nemocný na lůžku s mozkovou mrtvicí? Mám příšerný vztek, Jesusi, příšerný. Jak se to mohlo stát? Po tom všem, co mi udělal, leží na lůžku s mozkovou mrtvicí. Proč se tohle musí stát zrovna mně? Protože to je život, taková je realita. No, to byl určitě strach, co mu způsobilo ten záchvat. Ano, ale proč? Není spravedlivé, aby ten muž tak onemocněl. To nebylo v mých plánech pomsty. Nesnesu pomyšlení, že bych se mstil nemocnému člověku, upoutanému na lůžko, který nemá nejmenší možnost se bránit. Tím se netrapte, pane děkane. Nikdo neočekával, že by ten mizera takhle onemocněl. A teď je jak padlý strom. Ano, Jesusi. Jako padlý strom, a to jsem ještě ani nezačal uskutečňovat svoji pomstu. To je nespravedlivé, že se mi tohle stalo. Ten ničema musí zaplatit za všechno, co mi udělal. Musí za všechno zaplatit! Alejandro, miláčku, to, co děláš, nemá žádný smysl. Nemůžeš přece jen tak odejít z domu. Jen si představ, co teď prožívá tvoje rodina. Tvůj otec je na tom zle. No, ano, Karino. Dej to mé matce.
Naschledanou. Žádné naschledanou, Alejandro. Musíš si to přece ještě dobře rozmyslet. Už jsem o tom přemýšlel dost. Je to moje rozhodnutí. Odcházím z domu. Ale potom odcházím s tebou. Ano, Karino. Tam, kam jdu já, tam ty nemůžeš. To není ale život pro tebe. To je mi úplně jedno, Alejandro. Já můžu být všude, kde jsi. Ty můžu žít životem, jaký chceš ty. Jediné, na čem mi záleží, je být s tebou, miláčku. Ty mě tak miluješ a já to nemůžu opětovat. Ale to je mi také jedno. Vždyť už jsem ti to říkala nejmín 100krát, Alejandro. Já tě miluju a i přes tohle všechno chci.